Tak já bych chtěla říct, já se jmenuji Martina Ružičková a k případu ohledně mých dětí Škudrnových bych chtěla povědět všem, kteří mají tyto problémy, všem, kteří mají potíže s partnerem, ať je to žena nebo muž při rozvodu, rozdělování majetku a hlavně tahanice o děti, že se nemají bát tito lidé, že opravdu jít si za svým, nebát se, nenechat to být rozhodně, protože ti na těch soudech to jsou také jenom lidi. Stejně jako my, vysokou školou se nevyspívá, to jestli někdo má titul MGR, PHDR, JUDR, vždycky je to o morálu. Vždycky je to o morálním nastavení a o nastavení vědomí. Co máte uvnitř, jak autenticky se projevujete navenek. Vy když na ně jakoby zatlačíte, na ty lidi, na ty soudce a to, oni se brání, oni potřebují někoho dalšího, kdo je v odvolacím soudu nebo nadřízený, kdo ho zase vykryje, ale oni v podstatě se táhnou dolů. Protože od věky věku jsou tu dimenze, které toto jakoby vesmír, s tímto vesmír nesynchronizuje. Je to něco vyššího, vždycky je to něco vyššího a takzvaně o vztazích se říká nedělej druhému, nedělej nikomu nic, co nechceš, aby druhý dělal tobě. To znamená, že se vám to vždycky vrátí. Vrátí se vám to vždycky odjinud, od jiného člověka a v tu jak to mám říct, v to nejmenší očekávání, neboli v tu dobu, kdy vy si myslíte, že se vám nic nemůže stát. Ale ono to tady je, ty energie. Ono je plný svět energie, kterou jakoby my lidi máme pochopit. A pokud vy pochopíte, že jste energetické bytosti, a že jsme nastavení tak, nebo že to je ten zákon přitažlivosti. Já vám to vysvětlím na tomto příkladu. Ty energie jsou tady tak, že když jdete po městě nebo jste v obchodě, někde vám je nepříjemně, někde se vám udělá špatně, k tomu člověku se nemůžete přiblížit, protože máte k němu odpor, nebo k tomu vás to zase strašně přitahuje. A to je přesně to, o čem mluvím, jo. To je přesně ono, to jsou ty energie, které tady jsou a ty bloky neboli ten systém, který tu tady je na těch soudech sociální úřad, on je zastaralý. A oni ty lidi, kteří v tom jsou, oni si to nechtějí připustit, že ten systém je zastaralý. Oni mají jednat podle zákona. Ten zákon bych neřekla, že je až tak jakoby špatný. On by chtěl zdokonalit. Ale ten zákon, oni si to vysvětlují po svém, oni si to vysvětlují jinak a to, že to funguje tím stylem, jako to dělá můj ex-Radek Škudrna, že si myslí, že někde na mě něco nalže, pomluvy tam jsou, což je zase trestný čin a zmanipuluje a zneužije k tomu nezletilé děti. A oni se za to postaví, jenom protože je to na papíru s razítkem datováno, podepsáno, tak toto nefunguje. To je právě že ta chyba. Ty lidi si to vysvětlují špatně na těch soudech. Oni v podstatě nevyšli z těch soudů ven a já říkám, oni mají jenom jednu polovinu hemisféry. Tam neprobíhají elektronické impulzy z levé hemisféry do pravé. Jedna je rozum, druhá je cit. A pokud oni to mají postavený jenom na základě rozumu a na základě toho, co se naručili jakoby paragrafy, zákon a neprobíhá to je kompatibilně tak nějak jakoby mezi těma, aby se to slučovalo, aby to probíhalo, aby to probíhalo mezi těma hemisférama, tak oni jednají v podstatě opravdu jako bioroboti. To nejsou lidi, kteří jsou citově nastavení. Ono je pěkné, že soudci mají 80 000, ale já mám pocit, že to nestačí, že by jim měl český stát ještě přidat, aby měli aspoň 200 000 na výplaty, aby neměli potřebu brát úplatky, aby neměli potřebu likvidovat, znevažovat ostatní lidi, kteří nemají třeba ten titul JUDR nebo MGR, v podstatě lidi,
kteří bojují za svoje děti. Už jenom to, že někdo bojuje 6 let za svoje děti, nebo rok, nebo 2, nebo 3, je na zváženou toho soudce a nebyla tam někde chyba, teď ten soudce tam ten spis má, on do něho může nahlédnout. Já pochopím, že ti soudci nemají jenom jeden případ, že toho řeší víc, ale pokud teda jsem se vydal na tuto cestu jako zástupce zákona v uvozovkách, tak teda musím dle zákona jednat. A ne na základě nějakého psychopata, který mi bude tam podstrkávat zprávy z Fondu ohrožených dětí, z dětského krizového centra pro týrané a zneužívané děti nebo sociálka, tak teda tu sociálku nebudu poslouchat jako ten soudce, protože pokud teda někdo se neustále domáhá svých dětí, tak je tady asi něco špatně z té druhé strany. Něco nefunguje. Asi některý rodič podvádí. A musím si mít ve vědomí nebo si uvědomit, že tady může být korupce a jiné věci a nemůžu se snižovat k těmto nízkým, jakoby lidským, egoistickým pohnutkám. To si myslím, že je hodně dobře a byla bych velmi ráda, aby toto video prostě bylo nejen na Slovensku, ale i v České republice. Určitě budu ráda, aby to šlo po Facebooku, aby všichni lidi viděli, jak to tady chodí. Já zmíním, že jsem měla advokáta z Vyškova, protože kvůli Judr Kavkové a kvůli jejímu podvodu, kdy antidatovala předběžné opatření o 2 dny dřív, než byl skutečný styk otce 28.2010 s dětmi a antidatovala, vydala předběžné opatření 20. a otec 19. podal návrh. Tímto způsobem a takto nemůže fungovat žádný soudce. Tak jak Judr Kateřina Kavková. A na základě toho mi žádný právník a advokát nechtěl vzít tento případ, protože oni prostě chtějí si udržet ten systém, aby jim fungoval. Oni chtějí peníze, oni taky mají rodiny, oni taky chtějí auta, domy, zařídit se, dovolený, peníze pro děti, ale to chce každý, to nechcou jenom soudci nebo sociální opatrovníci. To chtějí všichni, tomu se říká harmonie. To je harmonie a pokud prostě to půjde v souladu s právem a se zákonem, a pokud opravdu se budou trestat ti, kteří toto porušují, což do této kategorie patří můj ex, já nakonec jsem byla nucená ze Znojma odejít a sehnat si právníka ve Vyškově, kterýho mi doporučila jistá kamarádka, která, jak jsem zjistila později, byla v kontaktu s mým exem opětovně. Můj ex prostě byl schopen si obšlápnout a obejít prostě každého, kdo se nacházel v mé přítomnosti. Mohu říct, že nevynechal ani mou rodinu, mou sestřenici, mou tetu, nevlastní sestru a všechny tyto prostě zmanipuloval a snažil se využít ve svůj prospěch proti mně. A já jsem se teda dostala k Judr Patrik Girgle z Vyškova. Tento pán už teda se blíží k důchodovému věku a když jsem byla na odvolacím soudě v Brně ohledně mých dětí, tak tento soud vedl Senát a předsedkyně Senátu byla jistá Eva Stupková. A tato Eva Stupková je spolužačka Patrika Judr Girgle z vysoké školy. Jednoho dne se mi Judr Patrik Girgle zeptal, kolik byste té Stupkové dala. Na základě toho jsem ukončila právní zastupování Judr Patrika Girgle a řekla jsem mu, že tuto činnost nebudu podporovat a tím jsem skončila s jeho právním zastupováním a od té doby si právní věci dělám sama, takže je dobré, aby pokud máte tyto problémy, jste i vy sami věděli, jaké máte práva, jaké jsou zákony, co je předběžné opatření, jaká je doba trvání předběžného opatření, že do 7 dnů musí soudce na toto reagovat, co to je výkon rozhodnutí, jak se podávají návrhy. Myslím, že tyto všechny formuláře najdete dnes na internetu a je dobře, abyste i vy byli znalí všeho,
co prostě souvisí s zákonem o rodině. Po případě je dobré zabřehnout i do trestního zákona, protože já jsem do toho trestního zákona musela zabřehnout, protože v mém případě ze strany exe Radka Škudrny tam jsou trestní činy, je tam podvod, je tam pomluva, je tam týrání, je tam zneužívání, je tam šikana, je tam asi 11 trestných činů a mohu říct, že teď půjdu do toho takovým způsobem a neuhnu ani o krok a neustále kupředu, aby prostě jsem dosáhla toho, že děti budou u matky, aby měli prožité dětství, aby nemuseli žít s psychopatem a s jeho nevyzrálou přítelkyní, která je o 23 let starší než 50letý otec, a aby jsme žili v klidu a aby jsme nějakým způsobem fungovali jako rodina a aby jednoho dne i moje děti to nějakým způsobem někam dotáhly a aby z nich byli úspěšní a slušní lidé. Já bych chtěla přidat ohledně soupisu majetku inženýra Škudrny, který jsem dokládala obvodnímu soudu pro Prahu 10 dne 8.6.2016. Jak je možné, že takhle mladý člověk vzal peníze na tolik majetku, tolik aut, dům, má byt a tady mám výběry z bankomatu, to máte 20 000, druhý den 10 000, další den 6 000, tady 14 000, jeden den, druhý den 15 000, třetí den 22 000. A samozřejmě tady jsou ty faktury, o kterých jsem hovořila, kdy za pronájem auta na film Wanted si účtoval 104 184 korun 50 haléřů. Tady je film Wanted. Tady je za jaké dílo to bylo. Další věci jsou faktury. Tady máte za období 23 až 23. až 24. ledna 26 775 a na okresním soudu ve Znojmě v květnu 2012, konkrétně v den 22. Magistru Vystrčilovi nemohl doložit daňové přiznání. A magistr Vystrčil z toho vydedukoval, že pan Škudrna bere plat za měsíc 11 700 asi a na tento plat mu svěřil 2 nezletilé děti do péče s tím, že měl doma ještě jednoho potomka toho Bořivoje, jak jsem říkala, který se narodil o 3 měsíce dřív. Tady je další faktura. Za 2 dny 13,5 tisíce, 13 566 korun. Další faktura od 11. do 17. května 57 060 korun. Dá se říct, že můj ex je obrovský chudák, co tady je vidět v těch fakturách a ulhává daňové přiznání na 100%. To je nevyvratitelné. 1.6. 9 000. Tady je dokonce Radek Škudrna Oto Matějka ze sdružení, které s ním společně měl jako autodopravu. Pan Matějka mu dlužil 156 000. Pan Škudrna si je ale vyfakturoval a dal si je do firmy. Tomu se říká praní špinavých peněz. Takže další faktura je tady za období 27. srpna až 9.9. v roce 2007 32 725 korun. Takže nechápu, na jakém základě magistr Vystrčil, soudce z obvodního soudu Znojmo, svěřil nezletilé děti do péče otci a napsal, že má plat 11 700. To je naprosto fatální věc. Já můžu i mám nahrávky, kdy otec vyhrožoval mým dětem před znaleckým posudkem. Hledám telefon u magistry Fischerové a že pokud tam neřeknou to, co otec chce, tak že děti uvidí. Že prostě uvidí, že nějakým způsobem je potrestá nebo zbije, nebo já nevím co. A tento člověk chodí na kliniky pro týrané a zneužívané děti s mými dětmi a
vlastně prezentuje tam, že ten, kdo je týrá, zneužívá, je jejich matka. Já hledám záznam, už jsem ho našla, který bych chtěla přehrát. A pustit. Moment, já to musím ale dát. Já to musím dát od začátku. Abyste slyšeli, jakým způsobem si otec získává děti a jakým způsobem vyhrává na soudech. Tak to... Můžeš mi říct, prosím tě, co to mělo znamenat u toho posudku znaleckého? Protože tam tak, já jsem se otce bála. Cože se ho bála? Matyšku, měla Natálka důvod? Ano. Měla důvod ten, že on nám ještě před Prahou vyhrožoval a potom ještě v autě. A jak? Rukou. A říkal něco. Říkal, jestli neřeknete jako to, co tam chci, tak že uvidíte. Proto jste se tam tak chovali divně. Ano. Buďte obezřetní, pokud se vám něco takového děje, jako rodiče. Pořiďte si diktafon, pořiďte si kameru. Já chápu, že třeba všichni asi nemají na to, aby si použili tyto zbraně, já jim říkám zbraně proti druhému partnerovi. A ještě vám chci pustit, jak to začalo celé s tím, že začal vodit v 5 a 6 letech děti do dětského krizového centra. Tady mám ještě jednu nahrávku, kterou vlastně začal takto podvádět a to dětské krizové centrum mu doporučila sociální opatrovnice, aby to takhle zinscenoval proti mně, protože je tam i uvedena, že ona mu to doporučila, že on tam má s těmi dětmi zajít, jo. Místo, aby paní sociální opatrovnice třeba hovořila i s matkou. To se neděje, tyto věci, to jde pouze jednostranně, protože jenom pouze ten rodič je vyhovující, který disponuje velkým množstvím peněz. Tomu rozumí asi každý, to, co tím chci říct, a chtěla bych ještě pustit nahrávku z dětského krizového centra, nebo když ty děti tam vedl do toho krizového centra, co mi pak řekli, jak to tam vypadalo. No, ty jsi moje nejmilovanější báb. A taky, babi, počkej, já teda zaváděl na to, jak jsme řekli, aby jsme řekli v krizovém centrum, že nás naváděl. Co? No, když jsme byli s tátou v tom centru krizovým, tak táta nás naváděl a říkal věci, které máme říct, jak jsme tam řekli. Tak jsme řekli to, co nám řeknu, a tak my jsme... On vám naváděl předtím? Je to pěkný. On nám říkal věci, že táta je hodnej. On vám říkal, že on je hodnej? Pojď se vysmrkat. On vám říkal, že on je hodnej? Jo. Že to tam máme říct. Cože? Ještě jednou? Že to tam máme říct. Cože máte říct? K krizovým centru, že je táta hodnej. Aha, tak už to chápu. Pořádně, Maťo. Já bych na tohle navázala, že tyto nahrávky, tady tuto z dětského krizového centra, jsem předkládala v srpnu, 4. srpna 2010 na okresním soudu ve Znojmě jako důkaz. Nebyla připuštěna.
Předkládala jsem ji znovu 22. května 2012 na okresním soudu ve Znojmě. Nebyla přepuštěna. Předkládala jsem na krajském soudu odvolacím v Brně Senátu nahrávku ohledně znaleckého posudku magistry Fischerové, která teďka byla nahrána. Nikdy nebyly připuštěny žádné důkazy z mé strany. Tím chci říct, že opravdu musíte mít lokty, pokud se bijete o svoje děti, a musíte důrazně a tvrdě žádat, aby to bylo zaznamenáno do protokolu. Musíte důrazně a tvrdě na soudu říct, že máte diktafon, že budete jednání nahrávat. Že samozřejmě, že to nemusí být soudem připuštěno, ale to jsou vaše jediné možnosti, jako proti tomu jednat proti manipulaci a těmto bláznům, kteří v podstatě si dělají, co chtějí, jenom protože si myslí, že oni jsou tady jakoby v zástupu státu. Ne, vy máte svoje práva a vy si jich musíte být na 100% vědomi. To jsou vaše práva, vaše děti. A vy udělejte cokoliv, abyste proti tomu šli, co se vám příčí, nebo co nesouvisí se zákonem, co nesouvisí s právem. Pokud to víte na 100%, tak jděte do toho.